Ahoj tanečníci, tak první soutěžní den letošního ročníku Cabaret Cup 2023 je za náma a tady po mém boku stojí tato sympatická vedoucí z týmu Mažoretky Žleby. Krásný název. Zeptám se, jak se cítíte po dnešním dnu? Tak v první řadě unavená, ale hlavně nadšená, plná emocí, nadšení a všeho, tak nějak teď ještě opadly ty první pocity z toho vyhlášení, a takže je to strašná směsice pocitů a emocí. Ale jinak na Cabaret Cupu soutěžíme třetím rokem a vlastně všechny ty tři ročníky byly úplně geniální, takže já jsem spokojená. A čím byl třeba geniální letošní ročník? Já teď úplně nevím, co bych jako vypíchla z toho letoška, ale tady dejchá úplně úžasná atmosféra vždycky a všechno je takové jako v klidu a já sama, když jsem soutěžila, tak soutěže byly hektické a opravdu jsem si to jako soutěžící úplně neužívala, ale tady i na svých holkách vidím, že si to tady opravdu užívají a že jsou spokojení. Samozřejmě ty dlouhé čekání a to prostě k tomu všemu patří, ale opravdu není jakoby jediná věc, kterou bych vypíchla, ale spíš jde o takovou celkovou atmosféru tady na Cabaret Cupu. A jak jste to třeba dnešní den zvládali? Byli jste nervózní nebo zažívali jste nějaký takový ty stresové situace? Tak nervózní jsme určitě byli, protože vlastně jsem tady se čtyřma soutěžníma choreografiema, což není úplně málo, a mám tady vlastně skoro 40 dětí, takže všechny připravit, učesat, nalíčit, oblíknout, a teď opravdu jsme ta skupina, která má ty nejmladší malinký mažoretky, takže tam je průměrný věk 3,5 roku zhruba, takže tam jsme zažívali ty stresy při těch přípravách, aby se všechno stihlo a aby jsme byli včas na startu, no. Tak to je. A co všechno musí člověk dokázat, aby vlastně zvládnul 40 dětí, ještě jako takovýhle velký počet a ještě v takové věkové kategorii? Máte na to nějaký, jak to říct, fígl nebo nějaký recept, jak to zvládnout? Ne, prostě tak nějak to nechávám plynout a abych pravdu řekla, tak sama nevím, jak to dělám, ale vlastně já mažoretky trénuju od svých 18 let a ty začátky pro mě nebyly vůbec jako jednoduchý, že jsem ani pořádně sama nevěděla, jak se k těm dětem jako postavit, nebo naopak právě k těm puberťačkám, když to řeknu úplně laicky, tak jak s nima jedna. Ale teď už jsem si našla nějakou cestu k ním a je to náročný jako zvládat ty děti a všechno korigovat a tak nějak, jako aby to fungovalo a všechno do sebe prostě zapadalo. Oni samozřejmě pomáhají rodiče, pomáhají vlastně, mám teď, nechci říct to slovo vychované, ale ty starší holky naučené takovým způsobem, že mi pomáhají s těmi mladšími, což je úplně geniální a já jim za to strašně jako děkuju, protože to je strašná pomoc, jo, protože ty maličký opravdu, když je někam nepostrčíte, tak oni nejdou, protože nevědí prostě. No. Tak když to poslouchám, tak jsem rád, že tu máme takové lektory, kteří se dokážou postarat o takový počet tanečníků. A moje poslední otázka, na jakém místě jste vlastně se vůbec dnes umístili? Byli jsme tady s duem Baton Mažoretka Profi Senior, kde jsme získali třetí místo. Hobby děti, klasická mažoretka skupina, kde jsme získali také třetí místo. Hobby kadet, taky klasická mažoretka skupina, kde jsme získali druhé místo, a profi junior, klasická mažoretka, kde jsme získali první místo. Takže ohromná spokojenost. Ano, je to tak, je to vlastně 100% úspěch a já jsem na ně strašně moc pyšná. Já jsem pyšnej i na vás, že jste to takhle hezky zvládla, že dokážete operovat s takovým počtem dětí. Já vám děkuju za rozhovor, ať se vám i v dalších krocích daří a mějte se krásně.